Dobrý den, tohle je moje pejsek, tohle je moje čubička Belinka a ta vám dneska ukáže, jak umí sežrat bubliny. No vím, že to není úplně nejlepší, ale je to legrační. Belina, koukni na mě, kouk, Bela, bubli. Ještě foukni. Bela, bubli. Doufám, že to tam vidíte, ale to je blbě vidět. Vidíte, jak žere bubliny? Vidíte? Jestli chcete o tom videu vědět něco víc, napište na YouTubeko bubliny. Ne, napište na YouTubeko jenom bubliny. Já jsem si dělala legraci z bubliny. Napište tam bubliny. Tak ahoj, bubliny. Naposledy? Belinko, ukaž, jak usíš ty. Ne, To je náš hlavní foukač bublin.